V minulých čtyřech videích jsme rozebrali tři způsoby řešení úlohy o dvou dveřích. Začali jsme logickou úvahou, pak jsme si ukázali, že úlohu můžete řešit i zkoušením všech možností, a na závěr jsme se seznámili s velmi mocnou metodou konstrukce otázky z odpovědi, pomocí které můžete vyřešit i mnohem složitější hádanky. K vytvoření pěkné otázky je však v tomto případě potřeba umět zjednodušovat výroky. Některé základní principy zjednodušování, ty, které souvisely s naší hádankou, jsme si uvedli v minulých videích, a některé další se podíváme někdy v budoucnu. Nyní však přišel čas využít toho, co jsme zjistili, a získat vytoužený poklad, kvůli kterému jsme podnikli tuto strastiplnou cestu. Při rozebírání závěrečné úlohy jsme narazili na celou řadu otázek, které můžeme položit, abychom podle odpovědi zjistili, kde je poklad. Pozor si však musíme dát na to, že na některé z těchto otázek dostaneme odpověď pravdivou a na některé zase nepravdivou. Pokud si u některých z těchto uvedených už nepamatujete, jak to je, tak si určitě zkuste odpovědi odvodit, nebo si můžete připomenout pomocí předchozích videí. Nám samozřejmě stačí jedna jediná otázka, já vyberu tu, která je podle mě ta nejkrásnější. Co byste mi odpověděl, kdybych se vás zeptal, za kterými dveřmi je poklad? Nezáleží na tom, kterého rádce se zeptáme, protože stejně nevím, který je který. Bereme si třeba toho levého rádce. Tady je odpověď. Řekl bych ti, že poklad je za levými dveřmi. A tohle zrovna byla otázka, na kterou dostaneme odpověď, která je vždy v souladu se skutečností, ať už je modrý rádce poctivě znovu padou. Takže pojďme si pro zasloužený poklad. Není důvod se obávat, že bychom se nějak spletli a uvnitř byl drak. Mimo jiné také proto, že nemím nakreslit draka. Vypadá to dobře, tohle bude místnost s pokladem, žádný drak tu není. Pokud teda není v té truhle samozřejmě. Ale my jsme netypovali, takže jsme si téměř jistí, že uvnitř truhly nás čeká poklad. Takže pojďme ji otevřít. Ta truhla vypadá nějak podivně prázdně, ale něco tam je tam nějaký papír a nějaká knížka. Můžeme se před přečíst, co je napsáno na tom papíru. Pokud jsi uvnitř chtěl zlato mít, peníze čekal si v truhle. Jen těžko ti můžu ohromit, pouze ti dám knížku tuhle. Možná však jde ti o trochu víc. Pak našel si poklad právě. Peníze ostatně nejsou nic, hlavní je, co nosíš v hlavě. Nyní máš logickou rozvahu a taky znalosti dílem. Nad blbci získal si převahu. Víš, že i cesta je cílem. Myslím, že k tomu není potřeba nic dodávat. Každý se nad tím může zamyslet sám, jak chce. Já bych se chtěl jenom krátce podívat na tu knížku, která byla v truhle. Jmenuje se Jak to vyřešit, jejím autorem je Radek Pilánek, proděkan Fakulty informatiky Masarykovy univerzity v Brně. Je to rozhodně jedna z nejlepších knížek, kterou jsem kdy četl, psaná příjemnou formou rozhovoru mezi dvěma lidmi. Pokud si ji přečtete a budete se poctivě snažit vyřešit všechny příklady, tak pochopíte obecné principy, které se za úlohami skrývají, a budete pak schopni rozlousknout i mnohem těžší hádanky než kdy dřív. Tímto videem končí seriál o výrokové logice a já doufám, že se vám aspoň trochu líbil a že vám třeba dal i něco do života. Ale musím vás varovat. Naučili jsme se toho možná hodně, ale situace, se kterými jsme se setkali, byly mnohem jednodušší než ty, které vás mohou potkat v životě, v reálném životě. Výroková logika je jen základ, který je potřeba ještě hodně rozšířit. Jedním z prvních kroků bude naučit se ovládat predikátovou logiku, v níž budeme uvažovat o výrocích typu existuje přirozené číslo, jehož ciferní součet je dvojnásobek tohoto čísla, nebo třeba všichni v tomhle státě jsou padouši, tedy takové výroky, kde již výčet všech možností nebude možný. A je tady ještě další nebezpečí. Přestože na začátku se vám asi zdálo, že žití na ostrově poctivců a padouchů je obtížné, postupně jste zjistili, že pokud znáte výrokovou logiku, tak je to tady daleko jednodušší než v reálném světě. Zatímco na ostrově každý buď pořád lže, nebo pořád říká pravdu, ve skutečném životě vám lidi budou chvíli lhát a chvíli říkat pravdu. Nevyhnete se tomu, protože lež je bohužel zcela běžným jevem v lidské společnosti a odhalit ji není vždy snadné. Na ostrově navíc můžete vhodnou formulaci otázky donutit kohokoliv říct si pravdu. To jsme ostatně využili k tomu, abychom zjistili, za kterými dveřmi je poklad. Ve skutečném životě si nikdy nemůžete být jistí. Proto je dobré učit se rozpoznávat lež a taky umět poznat, když se s vámi snaží někdo manipulovat. A z nějakého důvodu, který plně nechápu, tyhle věci se ve škole neučí. Stejně jako spousta dalších věcí, které jsou mnohem důležitější než to, co se do vás snaží nacpat.